Dnes nás čekají reportáže s motem Na půli cesty. Toto je jen část pokladu, který Martin Wenzel našel na naší největší skládce během pár minut. Vydáme se tedy po cestě s odpadky, které vyrazily brzy ráno od vašeho domu. Kontakty jsou přerušeny, nutno zmizet. Železnou oponu prorazili v Železném Oři s vlakem, ve kterém seděli nic netušící cestující. Tento psí frajer se jmenuje Dizzy a určitě si všimnete, že s jeho tělem není všechno v pořádku. Jeho pánům někteří chovatelé radili, že by ho měli nechat utratit. Zuzana Kinclová s nimi natáčela na půli cesty za dokonalou psí protézou. Díváme se na autoportrét muže, na jehož díla má po ruce hotovost opravdu jen málo kdo. Na pařížském podzimním salonu roku 1912 totiž vystavil obrazy, kterým moc lidí nerozumělo. Čáry a zase čáry. Plané jedlé rostliny se derou zpátky tam, kam patří a cestu na náš stůl začínají v luxusních restauracích. V nejluxusnějším podání vytváří kuchyni plnou bylin a lišejníků. Teď půjdeme za lékaři na dětské oddělení nemocnice, kde pacienti mívají jen mizivou šanci na život. Osudy dětí, které ještě před pár lety končily veskrze chmurně, mají teď naději v podobě přístroje se jménem ECMO. Se sloganem Na půli cesty jsme dospěli ke...